Máme tady další video ze Sri Lanky a dneska v následujících několika dnech se pokusím dostat z jihu až na samotný nejsevernější bod Sri Lanky jenom místní přepravou a dopravou. A pak mě zajímá, jak to dopadne, různýma tuk-tukama a jenom busama, vlakama a tak dále. Takže jsem tady na hlavní cestě, akorát jdu tady na autobusovou zastávku, když ten bus nestihnu, tak vezmu tuk-tuk. A potřebuji se dostat do vesnice, která je úplně na druhou stranu, než potřebuje, abych odsud pak jel zase na druhou stranu. Najdu zastávku vedle Colomba, což je hlavní město. A odsud si pak vydám do džungle, kam snad dojedu ještě dneska, je právě 8 ráno, takže na to mám zhruba 10 hodin světla. Tak uvidíme, no. Tady máme krásnou, čistou hlavní cestu. Rámus už po 8. Hello, bus stop here. Bus stop is? Bus stop. Bus stop. Adam. Okay. Yes, I wave. It's okay. Okay, thank you. To Matara bus. Matara bus. Okay, there is temple. Okay, here? Right side, there is temple. Front of the temple. Okay, thank you. Když jsem tady stál trochu špatně, je to trochu dál. Tak snad ještě něco odpětlo, no. Takže zastávku jsem našel takhle hnedka vedle mešity a už jede, takže zkusíme zamávat. Tak tenhle tady očividně nestaví na této zastávce, brčel dál. I wait for the bus. If it doesn't come, I can go with you. You can wait few minutes. Okay, but you can wait few minutes and if the bus doesn't come, I go with you. Okay? You can wait 2-3 minutes. Okay? Jsem řekl, že jestli chci, tak může počkat, pak s ním pojedu, protože ten bus se nikde neobjevuje a doufám, že třeba jsem ho už nesmeškal, protože jich tady pár porajelo. Takže tady dívek se počká chvíli, uvidíme, no. OK, brother, let's go. Hop to Matara bus station. OK, 1500? OK. OK, bus. I got very cheap price. Local price, OK? Yes, good price. Yeah. Afternoon, what place? Then going to the Adam's Peak. Tangor? Yes. Huh? Yes. I can drop you. No, to Adam's Peak. Sorry? Adam's Peak. Adam's Peak? Yes. Where Adam is? Close to Novara Elia. Novara Elia? Close. Elia? Yes. It's better. No, thank you. 4 hours. Very long drive. No. Bus is faster. Oh, it is. Bus is everywhere I stop. Yes. Stop. Je dobrý, vzal mě tady přímo až hlavnímu vchodu, přímo před vstup, takže krása. OK, thank you, brother. Thank you. See you. Tak a už jsem tady teď jenom najít ten bus, který mám jet. Můžete vidět, že to je fakt šílený, těch busů je tady strašná hromada. A takhle je to v každém městě tady prakticky. Takže 01 Express by tam měl být někde. A Makumbura. Can I see, do you know Express Makumbura? Makumbura. 01 Express. It's now Beach Road. Yeah, Beach Road. Highway. Makumbura. And which number? Come here. Okay. Who? You're from? 845. You're from? Oh, where I come from? Czech Republic. Czechoslovakia. Tohle trochu nepochopili, jsem se, že se ptá, kolik je hodin. Nice country. Very nice. Sri Lanka, very good. Yes, but my country very cold now. Yeah. A už to vidím, tady jsou ty expresy na druhé straně, úplně vypadá, že oh, the express bus. Yeah. Thank you. This one? Yeah. Okay. Thank you so much. Thank you. Takže úspěšně jsem to našel, nevěřím svým vlastním očím. A asi bych to bez toho dítka nenašel, protože je tady takových autobusů a všeho, že to bylo není možné najít.
tady to pošlo někam takhle dozadu. Na pohodu bych je tady nerušil svýma kecama. Design toho autobusu je fakt geniální, má to tady takhle větráky, ty jsou teda teďka vyplý, nevím jak se to pínají, jestli sami nějak, těžko říct. A jinak to má normálně klimu, takže zajímám, že tady má ještě takhle ty repráky, ty malý větráky. A teď nás čeká hodinová jízda do Makumbury, která je kousek od Kolomba, a z Kolomba pak jedu k těm vodopádům, další asi 3 hodiny. Takže projížďka to dneska bude velice lidová, no a chci vidět, jestli tam dneska ještě vůbec dojedu. To je Makumbura. Like art? No money. Oh, cash only. Okay. How much? 1,700 rupees. Jsem dorazil na první místo přestupový, první ze tří, a dost zajímavý je, že tyhle autobusy vůbec nemají druhý dveře. Mají jenom ty první na nástup, takže tady sežnu něco k snědku a za půl hodiny by měli další bus, ještě musím zjistit kam, ale celkem spolehlivý, klimatizace úplně na pohodu, vůbec tam nebylo bedro a zatím si nemůžu na ní stěžovat. Pizza je bohužel zavřený, takže tady jdu do nějaký něco, nevím, restaurant a uvidíme, jak je to tam bude, no. Vypadá to dost lokálně. Tak uvidíme. Oha, zajímavý, tak tady mají normálně fontánu. Vlastně je tady chládek. A co tak chápu, tak si tady prostě naberete, co chcete. Vypadá tak nějaká snídaně. A jsem z toho trochu zmatený, jak to tady funguje. Jo, tak předpokládám, že s člověkem vás sedne a oni vám to přinesou. Není to jako bufet, ale vypadá to tak. Takže najdu tady nějaký místo. Tady to vypadá ideálně. No, pošlu to sem. Musím už rovnou říct, že vůči tomu pobřeží tady ty ceny jsou mnohem nižší. A vezmu vlastně něco s kuřecím, nějaký curry. A ještě jsem tam dělal ty vajíčko, vypadaly mega dobře, ale jo, tady už to vidím. Bullseye omelet 3 portion. Svelenka omelet. No, tady ještě vezmu vlastně nějaký ty vajíčka a k tomu kuře z rejží. A mango fresh, ten nesmí chybět. Can I ask you for a chicken set menu? Basmati, this one, first one. First one. Number one. Then mango juice. Mango juice. Half and small or large? Small. Chicken set menu, basmati. Mm-hmm. Yeah. Yes, one and here this free bullseye. This is it. Small large. Small. Free. Free eggs. Okay. Okay, thank you. No, ne, myslím, jsme se úplně pochopili free eggs, ale uvidíme. A hlavně nevím, jestli je to, co jsem chtěl, jak tam měli udělat, protože to bylo celkem dobře. Uvidíme, no, ale myslím si, že to tady bude rychlý a možná stihnu hnedka ten další bus a nebudu se čekat na ten další. No a zatím to ještě podle plánu. No, vypadá to trochu jinak, než jsem si myslel, chtěl jsem jako chicken curry a přistál mi kus kuřete v nějaký omáčce chili s rejží, ale tak nevadí. Tak je zajímavý, že tady dávají lžíci a vidličku a nikdy skoro na nůž. Tak uvidíme. A jak v pohodě zatím, ale je to prostě kuře v chili, no. Nějaká zelenina a rýže, nic extra zajímavého, ale dobrý. Orange juice? Orange juice. What is available? What do you have? Which juice? Tak mango juice už bohužel není. Ani orange juice není. Takže nevím, jaký nejsi rád. Bohužel. Which juice je? Which juice? Mixed juice. Mixed juice? Okay, one. No, nějaký mix juice, tak uvidíme, no, co mi přinese. Už mi jsem přistál i melonový juice nakonec a celý jsem ho skoro vypil, protože to pálilo víc, než jsem čekal. Každopádně velice dobré, nečekal jsem, že bude tak dobrý, čekal jsem si nějakou sůl tam nebo tak a dost v pohodě. Vajíčka, který udělali tak, jak jsem si přál, takže krása. A možná to vezmu tu lžíci.
prostě vajíčka, ale dobrý. Akorát je to ukořeněný. A není tam na to moc co komentovat, takže 10 z 10 vajíčka. Tak to stalo dohromady všechno 12, takže krása. No a teďka se jdu pokusit chytit nějaký tam hus další. No a snad celý to povedem. Hello, can I ask you which bus to Kozgama? B13. B13? 13. 13, ok, thank you. Takže je to B30, takže až skoro na konec úplně. Hello brother, can I get two green Mentos? Mentos, here. This. This. Mentos. Mentos. Two. How much? 40. Okay. Okay. Tip for you. Keep it. Thank you. Thank you. Takže snack pokoupen. Jinak by to stálo asi 3 koruny snad jenom. A čekám tady na bus. Podle mě už mi jeden ujel, protože jsem zjel tak napůl a já jsem k němu nešel, protože jsem strašně rychlý. Oni přijedou a za 10 sekund už jdou pryč. A uvidíme, no. Brother, this goes to Kozgama? Ne. Kozgama? Výběk. Že další bus, co tam nejede a když už přijede, tak prostě ani nepřijede, takže už jsem docela hotovej tady z toho. A možná zavolám tuk-tuk, který stojí asi nevím, 150 korun na těch 50 minut, takže celkem fajn cena. A poperu když tak tady ten kus tuk-tukem, no. Tam do Kozgamy, na kterou už tady celou dobu čekám a odsud už se pak můžu dostat úplně do džungle, ale budu jsem se nějak nounout, protože pokud žádný bus se nebudu jezdit s tí Kozgami dál. Tak už jsem to tam asi po hodině a půl zdala, jdu se teďka podívat tady ještě na další zastávku, abych to úplně záměrně nevynechával ty autobusy, ale nevím, myslím, že to vůbec nejezdí tam, kam má, a řekli mi tam 4 lidi, že jo, ale reálně nic nepřijelo, takže spolehnu se na Google mapy a snad to vyjde líp. Takhle přeběhnu klasika bez přechodu a vyzkouším, no když to nepůjde ani tady, tak jsem prostě tu přes Uber, ten stojí fakt snad 150 korun na 50 minut, takže pohoda. Přejedu tam na tu další zastávku, tuk-tukám, pak ještě asi další 2 hodiny snad, takže vůbec to není kousek, no. Jsem tady došel na slavnou zastávku. A brutální hit fakt, takže věřím, že to tam přijede, jestli ne, tak řešení je jasný. Takže týpek mě teďka vzal do autobusu, to jsem bohužel nenatočil a teď mě tady vede k dálničnímu prostě nájezdu a to je geniální. Big sorry. First time traveling. Okay. Yes, okay. Ten bus je normálně začarovaný, já vás nikde nenajdu, takže on mě týpek natáhl do toho busu. A teď nás pošla zpátek, geniální. Okay, boss. Thank you. Takže fantastický, došel jsem tady na tu zastávku a jsem zase tam, kde jsem byl a autobus stále nikde, takže to fakt seru a objednal jsem tuk-tuk, protože to fakt nemá cenu, když jsem dojel někam a za 10 minut jsem se vrátil, protože zase jsem jel špatně a už na to nevím, už tady jsem fakt reálně skoro 2 hodiny, co čekám na ten skvělý bus a furt nic, takže já jsem objednal tuk-tuk a balím dál. Takže tady je můj tuk-tukář. A jsem jdu na skvělou 50 minutovou plíčku do džungle. Hello brother, let's go Kozgama. Yes. Yes, let's go. Má tam, že má za sebou 5000 tripů, takže věřím, že to dopadne za tu cenu, co tam má, ale jenom nějaký větší líčko, protože reálně na tom pobřeží jste platili 2000 za, nevím, 80 km a tady s ním jdu třeba 20-30 a stojí to stejně. Takže pohoda, balíme, no, snad tam dojedu ještě dneska na těch hor, protože mě fakt nebaví, jako 2 hodiny jsem tady čekal skoro a tam bych prostě buď nepřijel, nebo jel pryč. A když jsem na té zastávce, tak už jsem zjel pryč, takže už fakt na to nemám a ty lidi sami neví prostě ten systém toho tady, když se jich zeptám přesně na něco konkrétního, takže
Nemám na to. Dělám vám tady zase recenzi tuk-tuku a týpek tady má dokonce na nabíjení takhle nahoře, takže dobrý vynález. Tuk-tuk je jinak bez jakýhokoliv potisku, takže ne jako na pláži. A mám takový čistý, takže tuk-tuk 10 z 10. Ok, brother, thank you. And tip for you. Thank you. Bye. Takže vítejte v Kozgamě po 3 hodinách místo 1. A teďka se tady buksím počkat na šílený autobus a vydat se s ním konečně do přírody k jezeru a k vodopádu, tak snad tam dojedu ještě dneska a aspoň jsem se nějak hnul, no. Teďka ještě tady musím dojít na autobusovou zastávku. A geniální projížďka, tam už ji vidím. Ještě jsem se sem zatoulal do místního shopu a poberu tady aspoň nějakou vodu a tak. Akorát nevím, jak to tady vůbec mají udělaný. Zajímavý. Bez světel. O, tady nějaký nanukos bych poslal. To vypadá velice zajímavě. Ani to není moc rozteklý, takže vezmu toto. Asi ta voda se tady bere takhle přímo z toho. Na té soda, tak to nechci. Musím teda říct, že už to tady chvíli sledu a je to totálně bez jakýchkoliv turistů, což je logický, protože jsem fakt uprostřed něčeho. Ale místní mega nápomocný vždycky mě poradí, když potřebuju. Akorát fakt brutální hit a autobus stále nikde. Už jsem jeden zase viděl pro jedné, jestli byl ten můj. Otázka, kterou už asi nikdy, už jen to nefunguje. Otázka, na kterou nejspíš nikdy je s tím odpověď. No a čekám dále jako celý den. Skoro už víc čekám, než jedu. Takže bohužel, čekal jsem tady asi 40-50 minut při zastávce, ale furt nic a doprava na Sídlonce bohužel trochu selhala, co se týká víc přestupů a cest do nějakých víc vzdálených lokalit a oblastí a už na to fakt jako nemám. Takže dneska jsem strávil 3-4 hodiny jenom čekáním na autobusy, co nikdy v životě nepřijedou. A i když místní třeba na Google mapách lidí a potvrdí mi to, tak tam bus prostě nikde, nevím, jestli je to tím, že třeba v zácpě nebo že vůbec nepřijede. A to je právě to, co nevím a nikdo mi to neporadí, takže jsem fakt úplně hotovej. Jedu to už od 7-8 ráno, takže teďka se tady pokusím najít svůj Uber, jestli vůbec přijel, to mě taky zajímá. A vydám se s ním do hotelu, takže další dvouhodinová jízda, to fakt strašně daleko vždycky na té Sídlonce. A to jsme přijeli ani na polovinu, a takže aspoň část jsem dal busem, ale zbytek už fakt jakože se nedá. Pokusím se ho tady najít a vámos do hotelu. Teď mi volal mistr Uber a říkal, že se musí otočit domů pro auto, takže tady asi tuk-tukem nevím, jak to tady funguje. A pak, že přijede, tak uvidíme. Já už se nespolíhám tady na nic, ale budu doufat, že možná přijede. A pak se snad konečně hnu, protože už jsou skoro 3. A cesta fakt nekonečná, když jsem na jednom místě. Je tu teda všude čerstvý ovoce, tady nějaký mrkve dokonce. A všechno, na co si vzpomenete, je to spíš jako zelenina, než ovoce na tom jihu. To jsou všude manga, kokosy, banány a nevím co všechno. A mají tady i koření a všechny různé možné věci. A je to jedno z nejlokálnějších míst, který jsem snad byl za celou dobu. Takže velice zajímavé, tady máte dokonce jackfruit, kokosy uschlí už. A tady hromadu dalšího zeleniny, kterou neznám, tohle vypadá jak nějaký lemetky, ale asi nejsou. Je to toho prostě hromada a všechno přímo ze zahrádky. Takže když to nechcete pěstovat sami, někdo to vypěstuje za vás. Tady má ryba usušená dokonce. Všechno máme, ale mají to teda hezky vyskládaný, fakt nevypadá to vůbec špatně. A tak tady k místnímu trhu s ovocem a se zeleninou, no. Interesting there. American people, England people coming this lamp. Oh, not interested. Oh, I was in Mataramirisa 2 weeks, so many tourists. I have to go in the nature now, in the jungle. More cool. Jungle? Yes. No. Sri Lanka good? Yes, but very hot. Very nice people, very nice nature, but very hot. Very nice people, Sri Lanka. All, of course, all of course, yes. Yes. You going this Dam Sabha, good place. Okay, good. Maybe I will come, but now I go to Adam's Peak. Do you know Adam's Peak, two lakes? Eat, you eat? Hmm? Eat, finish. Oh yes, I have eaten in Colombo. Yeah, chicken curry. Chicken curry. Yes, of course.
this Sri Lanka chicken curry good? Yes, the best. The best chicken curry in the world, yeah. No girl. No girl? Yes. No girl at all? Alone? Alone. Sri Lanka girl? Oh, yeah, a lot of girls, yes. You don't like? Oh, nice, but I don't like, not my type. This is a very good country, this Sri Lanka. You're married Sri Lanka. Oh, yes, maybe sometimes. We'll see. Maybe in the future. You don't like Sri Lanka girl? Not my favorite. Ah, good. Shripada, yes. Adam speak. Too much problem, this. Oh, very high, yes. Tomorrow? Oh, yeah, tomorrow. Tomorrow? And I have to go to the hotel. Sleeping and go up, maybe for the sunrise, I will see. Okay, boss, gotta go. Thank you, nice to meet you. He's coming soon, okay? Thank you, nice to meet you. Tak jsem tady pokecal s místním a už měl každou chvíli přijet ten můj týpek, už tady není, čekám za půl hodiny, už jsem z toho fakt úplně hotovej. Ty busy jsem tady celou dobu sledoval, ani jednou za celou dobu neprojela ta 18, takže už jako zdávám to. A fakt na to nemám energii, když je tady jiná možnost, tamhle ho vidím, je to reálně fakt nový auto. Což se divím, takže vychytáno celkem kára. A z hůru do hor. Hello, boss. Oh, yes, no problem. I can wait. Okay, let's talk. Okay, I can, if you want, I can cancel. No fee. Do you want? I can cancel. Cancel? Yes, cancel and cash. Good? Okay. Chtěl jsem se připoutat, ale když tady vidím ty pásy, tak nevím, jak se s tím připoutat. Je to asi něco mezi dvou a tříbodovým pásem. Netuším, prostě dáme nebezpečnou jízdu, protože ty pásy nechápu, jak se mám připoutat. A nebo na to energii to tady rozmotávat a nějak se přesto dostávat, když ty pásy jsou úplně nějak ani jednou nepoužitý. To je hlavně úplně nový, si myslím. Takže týpek asi se má celkem líp než ostatní, když má takovou káru tady. A hlavně, že už konečně se hnu, protože jsem na to hlavně momentální stránce nepřijel to rána. Takže konečně tam dovolíme, snad do těch 6 třeba do západu slunce a potom spink a ráno pořádně zahajkovat. Ještě teda taková zajímavá věc, teďka týpek chytil někoho na Uberu a ještě po cestě, protože já jsem mu to, že ho zrušil, aby nemusel platit tam poplatek a možná ještě bude nějaký poutník s náma po cestě, takže geniální a aspoň ještě na tom vydělá víc a mě to vůbec nevadí, že tady ještě někdo popojede kus, nevím, půl hodiny, takže úplně pohoda. A jo, je to půl hodiny k němu a pak ještě třeba půl hodiny s ním, takže pohoda. Protože když zvážíš, kolik to reálně stálo ten Uber, tak stál fakt 700 na 3 hodiny jízdy, což jako totální nesmysl, za tohle by si na jihu vzali ty řidiči, nevím, kolik třeba 3x, 4x tolik, takže ta cena je fakt strašně nízká. A tím pádem je fakt jedno, že tady ještě někdo pojede. A je to tam ještě asi hodinu a půl, už jsem tady chvíli spal, protože jsem byl úplně vyplej, teď už jsem celkem v pohodě. No a snad tam ještě dneska dojedem, myslím si, že jo, protože už se blížíme k cíli, konečně. A už konečně i vidím jezero, tamhle ten nejvyšší bod, takže krása a přijíždíme tady teďka takový obrovský most, který už vede do té horské oblasti, takže vítejte v horách po nevím kolika hodinách, asi 10 hodinách skoro. Takže krásná projíždí od rána. Máme tady nějakou zastávku místní. Asi pro nějakou vodu nebo něco. A už se nám i pomalu stmívá, takže jsem to stihl tak akorát podle představ. Tady měl být po pravý straně vodopád. Oh, very nice. Takže vodopád kousek od baráku, krásný teda. Možná to tam i do něj pošlu zítra. Je to tady fakt kolik, to ukazuje. Asi jeden kilák, no 3 minuty autem. Takže krása a už tam skoro jsme, takže ideál. A už se nemůžu čekat na ubytko, protože to jsem taky vybral nakonec dost dobrý. A ještě jsem to teďka domlouval za cesty, je to taková úplně vlastní budka v lese. A těším se, jak to tam bude vypadat, takže to vám taky ještě v tomhle videu ukážu. OK boss, thank you so much. Thank you. You can count this. Thank you. You can check it, it's a bit more. It's 17. It's 17,000. Okay, thank you. Yes. Thank you. Welcome. Thank you so much for the trip. Thank you very much. Thank you. Zjistil jsem, že ty autobus jezdí dokonce přímo tudy. Nějaký Dalhousie, ale
Vzhledem tomu, jak vidíte, jak moc narvaný jsou a jak moc těžký je tady jako chytit, tak celkem asi dobrá varianta, že jsem jel ještě tímhle, byl bych tady o 3-4 hodiny dřív, kdybych nejel tímhle stylem, no, ale nevadí, konečně jsem tady po celý dní. Over 1 month. 1.5. Yes. But very nice place. Takže vzhůru už ubytku, vypadá to velice pěkně, zahrada je to fakt velký. Nečekal jsem, že to bude takhle velký. To mělo být ono, nebo minimálně část z toho, řekl bych, že by to mělo být celý. Okay, great, very nice. Takže tohle je můj výhled z balkónu, myslím si, že fakt to. A tady po mně ještě teče řeka, jak můžete slyšet. A všude jsou tady stromy, je to celý zarostlý, tam jsou ještě ty čajové pole a další hotely. A to fakt super, je to teda tady přímo pod cestou, takže je to trochu hluk si myslím a v noci i bude. Ale to se dá přežít. Tady mám majitel teda různý kytky, asi to nebudou žádný věci jídlo jako na pěstování, prostě mám vlastně nějaký kytky. Tady takhle do botníku mi už dal boty, krása. Tady takhle venkovní posezení, výhled, co jsem právě ukazoval. Ještě trochu západ slunce tamhle v pozadí. Waterside cabin, jdem se vidět dovnitř. Otvírání opět velice praktické. Takhle přes, takže když se to otevří z téhle strany, tak vás tam z toho budou prsty, takže z druhý. Zámek je taky tak trochu naopak, že se zamyká vlevo, takže když to zamknou, musíte vlevo. Klasika engineering místní. No, každopádně, tady jsou dokonce takový odvětrávání a jsou na tom ještě sítě, takže mysleli dopředu na komáry, super. Takový velký záclony jsou tady, které jdou ještě takhle úplně do strany. Pak jsou tady takhle dvě manželské postele a ta věžka té matrace je celkem velká, takže doufám, že bude odpovídat i kvalita. Kdybyste se jinak ptali, tak za tohle ubytování jsem takhle na poslední chvíli platil, kolik to vychází v přepočtu. Je to 18 000 rupií, takže nějakých 1350-1400 korun za dvě noci, takže celkem lidovka. Na bookingu to bylo za 2,5, takže jsem napsal majiteli a klasicky vymyšleno o tisícovku levnějc. A zároveň on nemusí platit žádný ty poplatky z toho. Tady už jenom nahoře světlo, má to strašně vysoký strop, takže si myslím, že by tady ještě mohlo být jako jedno patro, možná někde i bude. A je to takový strašně jako zvláštně využitý ten prostor, protože obě postele máte dole a pak je tady, nevím, 5-metrový strop, ale vlastně úplně k ničemu, jinak je tady ještě i větrák. Ale mělo by to být úplně nový, jsem tady snad třetí host, takže to je celkem super. Pak tady máme šachy a jak se to jmenuje, dáma, už jsem to dlouho nehrál, takže asi dáma, si myslím. Pak tady prázdná designová flaška, slon, průvodce s Sri Lankou. Tady máme gauč, velice pohodlný. A ještě vyzkouším kvalitu postele rovnou. No, ty matrace jsou tvrdší, ale neřekl bych, že jsou nějak nekvalitní, jsou celkem fajn, ale radši mám měkčí, ale jakože v pohodě, ta druhá se bude stejná, co? No, tak to je bude stejná, takže postele velice v pořádku. Pak tady je proti komárům ještě, výbava, tady to je set-top box, asi předpokládám k televizi. Televize takhle v dřevu, zadělaná, a tady máme to pak ještě televizi. Lednice, která není zapojená, úplně nová. Tady fan, krása, taky úplně novej. Tady takhle 3x voda, 4x sklenice. A on to je přímo hotel, takže tady víc pokojů a tam v těch pokojích měli, že je to i přímo dezinfikovaný ty sklenice, takže fajn. A pak tady máme umyvadlo, klasika, ručník, blablabla, nic extra zajímavého. A tady už mám záchod a sprcháč, který je teda dost velký, to jsem v něm ještě nebyl. Takže dost v pohodě. Dva lety si by se sem vešli úplně na klid, to je úplně vyleštěný, takže super, to účast nebývání v těch lepších hotelech tady. A tady takhle ještě odvětrávání proti, kterým se nedá pohybovat, aby to nebyla vlhkost. Takže tady musím pak zasnout, aby se mnou nalezli pavouci, komáři a všechno, viď? A kde se tady zasíná? Tady. Jo, úplně nový vypínač, jsou tady takový ty. Úplně smooth. Krása. Takže tady rovnou zavřu. A říkal mi ještě majitel, ať si zavírá mi dveře, jak jsem vyhrál nějaká opice, takže budu muset
dávat na to pozor. No a to je teda k mým ubytku. Tady obrovskýmu všechno. Je to tak jako reálně pro 4 lidi, kdybyste tu byli 2 naposlali každý. Takže za tu cenu pak už hodně lidovka. I za tuhle si myslím hodně fajn na poslední chvíli. Většina hotelů tady stojí kolem 3-4 až 5 stovek na noc. Takže jsem to tak vyřešil. Teď jsem ty dveře zase odmykal na druhou stranu, jak jsem zvyklý. No a už si jdu tady odpočinout, ještě si pak možná vydám na nějaký jídlo. A tak no. OK, coconut and honey pancake. And chicken rice and curry. Oh no, chicken kotu. OK, and still water. Už tady máme chicken kotu, k němu chili. Trochu to risknu a něco tam takhle nahážu. A snad to nebude nějak extra pálivý. Tak. Zhůru na to. Je to dokonce snad i obraný horkostí, což je velice luxusní servis. To nebejvá to kotu ani v dobrých restauracích. A... Já jsem to ještě vlastně nikde žádným vlogu neměl, je to natraný nán nebo roty nebo nějaký placky. A ty jsou se smažený dohromady s kuřetem a nějakou zeleninou. Na to něco jak smažený nudle, ale je to víc takový žvejkavý a je to dost dobrý. S pálivostí jsem to tahal tak akorát. Takže po celý dní ideál. Naposledy jsem je tam ten oběd. Máme tady desertující jednotku, palačinky s medem a kokosem, nebo je takovej kokos smíchaný s medem, jak tak vypadá. Takže krása. Tak to prostě chutná, je to fajn. Prostě kokos, med, palačinka. Úplně definice toho jídla. A v pohodě prostě desertér horský. Nemůžu stěžovat, jídlo dost v pohodě na to, kde jsme. Celý to stálo 200 dohromady asi. No, míň to kotu bylo levnější než to chicken curry, takže pohodička. No a já už za chvíli si půjdu schrupnout, protože zítra mě čeká velký výšlap už ve 2-3 ráno, tady na východ slunce na místní horu Sripada a ne Adam's Peak. Na to, že je teprve 8 večer, tak už to tu mega stichlo. Já tak za 6-6,5 hodin stávám zas, abych vyrazil včas na ten východ, takže zatím vám přeju dobrou noc, jestli na to děláte večer. No a děkuji za sledování tohle videa, dejte like a odběr a vidíme se zase příště, kde se vydám na tady tu horu, jednu z nejvyšších na Sri Lance.